No, asi vás prvně zkusím namotivovat nějakýma složitostma, co to teda umí. Nejdřív tam možná, co to je, no tak to hýb, že jo, to asi už všichni tak nějak víme, jak to funguje. Jsou prostě nějaký prvky v takzvaném Haldovém pořadí. To je, že je nahoře nejmenší nebo největší. A potom se to pod ním vždycky řadí, takže vždycky, když nějaký uzel, tak všechny jeho synové jsou buď menší nebo větší než tady ten. V případě, že tohle bude třeba mini, tak tady bude nejmenší prvek v celé haldě. Tady tyhle ty musí být větší nebo stejný jako tenhle. Kdyby pak třeba tohle ještě mělo nějaký děti, tak tady tyhle ty děti musí být zase větší než tohleto. Takže jako by takhle popatrně nahoru, až úplně nahoru ukážu dostat tou nejmenší. Jsou všelijaký mutace, ještě tak třeba min-max heap, ale o tom se teď bavit nebudeme. Prostě pairing heap je striktně buď minimální nebo maximální halda. A teďka, co se týče nějakých složitostí, tak operace, které by nás tak jako mohly zajímat, bude nějaký insert, bude to nějaký merge, bude to nějaký, řekněme třeba get min. Budu teda uvažovat teďka, celý tady to povídání bude o minimální haldě. Dá se to samozřejmě napsat jako maximální halda, prostě akorát provodíte nějaký ten komparátor, který tam máte, že místo toho, že to bude říkat true, ale když je první číslo nižší než to druhý, tak to jenom otočíte. To v tom případě bude říkat false, respektive bude to říkat true, když první bude větší než to druhý. Takže tak to bude insert, merge, nějaký get min, potom budeme chtít delete min, to se taky může hodit. A pak by nás ještě mohlo zajímat delete jakýhokoliv prvku, na který dostaneme ukazatel, to se taky může hodit. No a teďka nějaký složitosti, třeba, já nevím, z AG1 bychom asi měli tak nějak znát binární a binomiální haldu, tak zhruba víte tak nějak všichni, jak to aspoň to zhruba funguje, binární, binomiální halda. Je někdo, kdo neví, co je binomiální halda vůbec? Tak trochu. No tak binomiální halda, no já asi to tady teď ani zavádět nebudu. Prostě, jestli neumíš ani jednu, tak doporučuji se naučit tohle, protože tohle je prostě striktně lepší. Jako neznám případ, kdyby ta binomiální halda byla lepší. Hnedka uvidíme proč, tak já tady napíšu nějaký složitosti. Insert je konstantní a to jako hodně dobře konstantní, já to napíšu s vykřičníkem. Merge je taky hodně dobře konstantní. Get min, no tak ten je taky hodně dobře konstantní, to za chvíli hnedka uvidíte proč, tak prostě tyhle ty tři jsou úplně skvělý, no a tady tyhle ty dvě, ty jsou ta logaritmický. S tím, že tady ten logaritmus je takový jako průměrný case, jako dají se najít příklady, kdy to bude konstantní, dají se najít příklady, kdy to bude lineární, jak už to tak nějak bývá, tak když se to sečítá zprůměruje, tak z toho vypadne ten logaritmus. Takže složitosti pairing heapy jsou takovýhle. Dobrý třeba je, že když v nějaký soutěži nebo někde potřebujete u všeho třeba logaritmický čas a podaří se vám najít něco takového, kde vlastně tři věci máte konstantní, tak to vlastně znamená, že to můžete téměř libovolně naprasit a projde vám to právě díky tomu, že tady jsou ty konstanty. Tak jo, tak tady tím asi motivace skončila. A můžeme se teda podívat, jak to tak nějak vypadá. Tak prvně, včera jsem to samozřejmě, jestli jste někdo včera, na tom srazu nebyl. Včera jsem to nějak totálně poplet a začal jsem povídat o něčem, pak jsem zjistil, že abyste to pochopili, tak musíte k tomu znát ještě něco jiného, jak jsem to tak hodně skákal, tak doufám, že to dneska bude lepší. Takže po včerejšku jsem se poučil a na začátku bych asi měl říct, jak vypadá jeden prvek té pairing heapy. Protože třeba když si představíme nějakou binární haldu, tak binární halda je prostě pole a každý prvek toho pole je jeden ten prvek, tak tohle to takhle hezky reprezentovat nebude. Budou tam teda pointery, takže kdo nemá rád pointery, tak se teda omlouvám, z každého prvku povedou dohromady 3, tak to možná bude docela sranda. Nicméně může být ještě hůř, třeba ve Fibonacciho hladě z každého prvku vedou 4 pointery a ještě ten čtvrtý pointer, který je oproti téhle hladě navíc vede na nějaký úplně náhodný prvek v té Fibonacciho hladě a vůbec jsem nepochopil, jak to vlastně funguje, takže tohle snad bude lepší. Takže teda prvky haldy. Tak, prvky haldy vypadají tak, je tu teda, nedá se to reprezentovat polem, ty prvky se musí alokovat jednotlivě a obsahem toho jednoho prvku já budu kreslit jako kolečko, jako je docela dobrý jazyk. Doufám, že jsem to kolečko nenakreslil moc malý, ale možná trochu zvětšinou bych není moc psát. Tak uděláme větší kolečko. A v tom kolečku bude spousta zajímavých věcí.
Takže ta halda je teda stromová struktura, asi jako každá jiná halda, takže tam bude pointer na levýho sourozence. Já tady napíšu jenom L, tady napíšu někam vysvětlivky. Takže je levý sourozenec. A pak je tam teda R překvapivě, co to asi bude, že jo? Pravý sourozenec. A potom je tam Ch, napíšu Ch jako child. To je ukazatel na, napíšu nejlevější potomek. To je asi takový dost zajímavý, dalo by se možná říct i nejmladší potomek. To potom pochopíte z toho, jak se ta halda konstruuje, co tím nejmladší potomek myslím. Vlastně potom to znamená, když tak nějaké, že prostě ten child pointer, když budu mít nějaký takovýhle strom, no tak ten child pointer odsaď bude ukazovat sem. Tak to myslím tím nejlevější a nejmladší potomek. Takže to je jenom tak pro ukázku a potom teda samozřejmě ještě každý ten uzel obsahuje nějakou hodnotu. Což většinou bývají třeba čísla, ale může to být vlastně cokoliv, co tam zrovna potřebujete. Každopádně je dobrý, aby se tady ty prvky daly mezi sebou nějak porovnávat, protože jinak by nám asi úplně nefungovalo to valový pořadí. Tak to jsou prvky haldy a teďka bych tady mohl nakreslit nějaký příklad, teda, jak se tady ty věci propojují. Takže nějaký příklad, tak si tady uděláme třeba haldu, kde bude kořen a nějaký jeho 3 potomci. Byly by takhle provázaný, já tam ty čáry kreslit nebudu, protože teďka chci ukázat vyloženě, jak fungují tady ty pointry. Tak ještě jsem možná mohl říct, že teda každá pairing heap má jako ta datová struktura, má ukazatel na svůj kořen. Takže teďka už asi chápete, proč platí tady tohleto, že jo? Takže tady je ukazatel z té struktury, z té haldy, si někde můžete naimplementovat třeba jako třídu, nebo jak chcete, to je asi jedno. Každopádně máte takzvaný root pointer. A kdykoliv chcete zjistit to minimum v případě minimální haldy nebo maximum v případě maximální haldy, tak se akorát stačí podívat na ten prvek. No a teďka teda, co se týče těch ostatních pointerů, tak říkali jsme si, že child pointer je nejlevější nebo nejmladší potomek. Tak ho tam nakreslím. Levý sourozenec, pravý sourozenec není, takže oba dva ukazují na nulu. To je docela důležitý, aby to ukazovalo na nulu, protože v té paměti může být tak nějak cokoliv, tak aby nám to potom fungovalo. Takže prostě tady bude nul a tady bude nul. No a teďka tady můžeme teda dokreslit, tady bude nějaký pravý sourozenec, tenhle ten prvek má taky pravýho sourozence, tenhle už nemá pravýho sourozence, takže tady zase bude nul. A obráceně tenhle ten prvek má levýho sourozence, tenhle prvek má levýho sourozence a tenhle prvek sice levýho sourozence nemá, ale funguje to tak, u těch pravých ne, tam je nul, ale u těch levých vede ten levý sourozenec na rodiče. No a potom teda ještě, abych to teda měl kompletní a z každého prvku mě vedly 3 šipky, tak tady mi chybějí nějaký child pointery, ale protože děti nejsou, tak tady bude všude. No a tady kolem toho se to tak nějak celý učí. Jsou k tomuhle zatím nějaký dotazy, dává to zatím smysl? Dobrý, tak jestli jste tohle vstřebali, tak jste vstřebali to nejtěžší, co na té haldě je. Takže to je asi docela dobrý, protože teďka už bude jenom tohle fakt je to nejhorší se v těch pointerech potom vyznat. Třeba i při implementaci myslím, že třeba, jestli se to teda povede nějak rozumně natočit, tak třeba na tohle se pak ze mnou ještě rádi kouknete, jak tam vlastně funguje. Je to teda obou straně střetěný ten spoják? V podstatě jo, akorát je potřeba dát bacha na to, že tady to alko nevede na nul, ale že vede na rodiče. Na to je potřeba dát bacha, ale jinak tohle v podstatě jako jo, vedou pointery tam, vedou pointery zpátky, takže v podstatě jo. OK. Jo. Tak jo, tak se teda podíváme. Teďka teda, já tohleto, vždycky, když budu v hlavě myslet tohle, tak to budu kreslit takhle. Aby to vypadalo jako normální strom, sice bych striktně měl bych striktně kreslit těma pointerama, ale v tom bychom se nevyznali. Takže prostě kdykoliv nakreslím tohle, tak tím myslím tohle, aby to vypadalo jako nějaký normální strom, aby jsme si tady o tom povídali. Jo, tak to tady možná taky nenechám to tady, protože tady zkusím ještě využít asi kousek tabule. No nebo ne, já
já to tady postupně začnu odmazat, ten příklad si tady nechám. Jo, ještě teda každý má sobě tu hodnotu, to bych tam mohl teda napsat. Pro úplnost. Tak, tím pádem asi teda můžu pomalu mazat tohleto, abych tady měl na tabuli nějaký místo. A podíváme se teda, nezačneme insertem, možná trochu překvapivě, začneme tím getmincem, tam vlastně řekl, jak se bude dělat, to je asi jasný, to tady snad ani nemá smysl rozebírat, prostě se přečte hodnota, na kterou ukazuje ten ukazatel. A podíváme se nejdřív na ten merge, z toho důvodu, že ten merge je potřeba při insertu. Takže jak bude fungovat merge? No tak si tady dáme asi rovnou nějaký třeba konkrétní příklad. Budu mít dvě takovýhle hlavy, tady bude jednička, obě jsou zase minimový, to znamená, že nahoře je vždycky nejmenší prvek. A tady si uděláme třeba 3, 4 třeba takhle. Tak, ještě bych teda mohl napsat, že se jedná o merge. Takže tady uděláme teďka merge. No a jak je spojíme? No tak potřebujeme se podívat na ty kořeny těch obou had a porovnat je mezi sebou. A zjistit, který z nich je menší. Ten menší bude nový kořen tý spojený, nebo ne nový, protože on ještě žádná nemá. Ta spojená hada bude mít za kořen menší z těch prvků. A ten větší bude připojený jako nejlavější pod strom. Což znamená, když tohleto sloučím teďka, tak porovnám jedničku a trojku, zjistím, že jednička je menší, to znamená, tohle bude kořen. Takže tady bude 2, 4. A celý tohleto připojím jako nejlavějšího potomka. Takže prostě tohleto vezmu a dám to sem. To znamená, tady bude ta trojka, tohle je kořen, to je kořen tý jakoby větší minimový haldy, když to tak řeknu. A z té trojky teda kouká tady ta trojka a 4. To je nezměněný. Vlastně, když jsem ukázal tohleto, tak si už z toho možná vyplývá taková docela zajímavá, nevím jestli hezká, ale asi vlastně jo hezká. Hezká vlastností pairing heap je, že vlastně libovolný podstrom pairing heap je sám po sobě taky pairing heap. To se možná napíšu, to bude docela důležitý. Což znamená, ono tady je třeba vidět, prostě tady mám nějakou pairing heapu a už třeba jenom proto, že jsem ji sloučil z těch dvou, tak tohle je pairing heap a tohle je pairing heap. Ale třeba i ten samostatný prvek je pairing heap, která má akorát kořen 4. Tohle to bude docela důležitý už teďka hned v tom insertu. Takže tím se k tomu insertu asi pomalu teda můžeme přesunout, jestli teda nejsou zatím žádný dotazy k mergeování. Zatím si myslím, že jestli jste pochopili tohleto, tak je tohle asi zatím celkem strávitelný. Jenom je tady teda pak potřeba dát pozor na to implementačně, že když se tady spojuje, tak tady byl nějaký child pointer původně na tu 2, tak ten se musí teďka tady přehodit na tu 3, na to nový nejlevější dítě. A tady left pointer původně ved na 1 povede do 3 a z 3 pak povede do 1. Tak je na to jenom potřeba myslet, že je tam občas potřeba udělat takovýhle hokej s těma pointerama. Ale to už je teda implementační záležitost. Tak jo, tak takhle máme merge a podíváme se na to, jak funguje insert. Ono je to asi takový dost intuitivní teda. Ono je to tuším, já teda moc nevím, jak funguje ta binomiálka, ale myslím si, že to bude takový asi dost podobný. No prostě insert se udělá tak, že když tady mám zase, asi si dáme rovnou nějaký příklad, zase třeba tam byla naší bylo 1, 2, 4 a dostanu za úkol tam přidat 3. Tak co udělám, tak vyrobím novou pairing heapu, takže s tím prvkem, třeba s tou 3 teda. No, takže tady mám teďka tady pairing heapa číslo 1, tady je pairing heapa číslo 2, no a teď už můžu jít zpátky sem. A přesně takhle udělám insert. Což znamená, že v tomhle případě to opět bude stejně jako ten merge výborně konstantní, tam prostě tady bylo jedno porovnání a jedno přeházení pár pointerů. Tak tady je taky jedno porovnání a potom tady bude jedno přeházení pár pointerů. Takže tohleto teda, když to sečtu, respektive když je spojím, tak tady bude 1, 2, 4 zase. A jako nejlavější potomek bude ta 3. Tak co, dává to smysl zatím?
asi tady odmažu tohleto a posuneme se teda, get me, jo, tak asi už se teda posuneme pomalu k tomu mazání. To je asi to nejsložitější, co na tom je. Jenom dotaz, no. Takže když prostě přidávám jeden projekt, tak se nikdy nedostane do další hladiny, vždycky zůstanu na té stejné. Jo, přesně tak, to je docela dobrá poznámka, to bych ještě mohl ukázat, protože tady jsou pak takový, no, řekněme, nevím jestli best anebo worst casey, prostě takový dost divný casey, kdy se může třeba stát v případě, že do té minimové haldy vložím prvky v pořadí 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak na začátku nemám nic, tak prostě udělám pořad. A teďka vkládám dvojku. Tak dvojka je větší než jednička, to znamená, že bude pod ní, bude jako nejlevější potomek, ale já ho nakreslím doprava, asi všichni tušíte proč. Protože teďka přijde trojka, která je opět větší než jednička, tudíž bude opět jako nejlevější potomek. Čtyřka to samý, pětka to samý, šestka to samý. A kdybych pokračoval dál, tak z toho vypadne takovýhle jako dost zdegenerovaný strom, který bude mít takhle jenom dvě hladiny. Bude jednička a pod ní bude všechno. Na druhou stranu se zase pak může stát, kdybych tam ty čísla vkládal přesně obráceně, tak začnu s šestkou, já ji zase asi tušíte, proč taky nakreslím takhle dost dolů. Šestka bude můj kořen, vkládám pětku. Pětka je menší než šestka, tudíž pětka se stane novým kořenem a šestka bude pod ní. Vkládám čtyřku. Tak mám čtyřku, budu to meržovat s takovouhle haldou. Čtyřka je menší než kořen téhle haldy, což znamená, že celý ten podstrom připojím jako nejlevějšího potomka té nový haldy. No, takhle prostě můžu jít dál. No a zase vznikne takovýhle zdegenerovaný strom. Takhle to prostě funguje, nic s tím neuděláme. Protože kdybychom se s tím něco snažili dělat, tak si zkazíme tak krásně konstantní insert a merge, který doposud máme, a ono teďka, jak vidíme u těch delete, tak ono tu až tak strašně moc vadit nebude. Odpověděl jsem ti? Jo. Tak, tohle asi zase snažím. A podíváme se teda na delete. Tak. Já si asi vezmu, no třeba si vezmu zase tu naší už tady oblíbenou, tak já si tady jenom přikreslím. A 3, 4 tady. Tak, jak funguje delete menu? No tak z toho, jak jsem tu periodiku zadefinoval, tak bude delete menu vždycky nahoře. Takže takový první jako takový dost nejjednodušší krok je prostě tady minimum smazat. Prostě minimum smažem a jakmile se tohleto stane, tak z toho vlastně vznikne něco takového. 3, 4, 2, 4. Prostě tohleto, akorát jsem z toho smazal to minimum. No a protože jsem tamhle někde říkal, že libovolný podstrom periodíky a hyperiontíka, a vlastně tohle byl podstrom, tohle je podstrom, tohle je podstrom, tak tady teďka mám 3 nový periodíky. No tak co mě asi čeká, že vezmu 3 periodíky, udělám tohle. No, vypadá to jako strašně jednoduše, ale takový blbý na tom je, že když se teďka ten merge udělá blbě, tak dokáže být lineární, což je taková docela past. Když jsem vlastně studoval, jak ta periodika vlastně funguje, tak jsem našel o tom 2 takové studie, která každá doporučovala jeden způsob toho mergeování po tom deletu. A vždycky ta jedna říkala o té druhé, že ten způsob, jak to dělají, tam taky úplně špatný a zpátky taky. Takže z toho jsem moc chytrý nebyl, tak jsem si prostě vybral ten, který je implementačně jednodušší, a ten vám teďka teda ukážu. A to funguje tak, že když tady mám nějaký, já si teda očísluju, třeba já ty stromy označíme písmenkama, ať máme všude čísla. Tak potom, co jsem smazal minimum, tak mě tady zůstaly nějaký podstromy A, B, C, D, E, no to asi bude stačit. Měl jsem tady takhle 5 podstromů, smazal jsem minimum, zůstalo mě tady 5 dalších tady, který chci zmeržovat. No a jak to teďka udělám, tak prvně zmeržuju zleva po dvou. Takže z tohohle udělám A plus B, z tohohle udělám C plus D. No a Ečko teda už nemá kamaráda, tak Ečko zůstane jenom jako Ečko. A co teďka
udělám teďka. Teďka zase budu meržovat hudbu a budu meržovat hudbu zprava. A to tak, že zmeržuju tyhle ty dvě, takže tady bude C plus D plus E. A teďka k tomuhle výsledku, co mi vyjde, tak přimeržuju to A plus B, takže tady mě vznikne A plus B plus C plus D plus E. Tohle to mě přišlo jako ten jednodušší způsob meržování, ten složitější používá nějakou FIFO frontu, kterou teda sice asi už máme nějak implementovanou, předpokládám, není tak těžká, takže si myslím, že už jste to vlastně někdy zkoušeli. Ale přišlo mě to zbytečný tam do toho zatahovat něco takového. Jinak k tomuto k implementaci, jak si třeba ukládat ty mezivýsledky, se to dá udělat s takovým jednodušším řešením, že si na to uděláte pole a do toho pole budete prostě cpat nějaký pointery a potom až je tam nasledujete, jak to pole zase rozkážete zprava, zase nějak budete meržovat. Já jsem se ve své implementaci rozhodl využít toho, že když jsme si tady kreslili vyloženě ty pointery, tak u kořene byl levý i pravý pointer na 0, tak já jsem k tomu zneužíval ty levý a pravý pointery, že jsem si ukazoval, kde mám další prvek toho seznamu. Výhoda je, že šetřím paměť, možná šetřím trochu čas, no nevýhoda je, že jsem v tom udělal tisíce chyb a strašně dlouho jsem se na tom zaseknul. Takže to už si asi tak implementačně vymyslet, jak chcete. Jsem přesvědčený o tom, že implementačně tohle bylo docela dobrý řešení, jakože to fungovalo relativně efektivně, ale prostě příšerně se to píše. Ale třeba jestli aspoň trochu víte pointery líp než já, tak si myslím, že to asi nebude problém. A třeba osobně pointery absolutně nenávidím, takže předpokládám, že třeba vám to problém dělat bude. Takže když si to implementuju pomocí pole a budu se ho prostě realokovat potom, když mi dojde, když tam těch mezi výsledků bude hodně a dojde a budu ho tam realokovat, tak to jako nebude mít tak šílený dopad na tu časovou. No vlastně tady si musíme rozmyslet, kolik tam nejvíc bude těch podstromů. Tady jich vypadá, když je takhle dělám podobu, takže v tomhle kroku je bude dělat dvěma. Když přidávám do pole, tak je to vlastně konstantní, takže tam akorát teoreticky to může zařvat na té realokaci, že prostě tam prostě budeš muset dělat moc práce. Překopírovávat moc prvků do toho nového pole. Každopádně si myslím, že když budeš realokovat nějak rozumně, dáš nějakou rozumnou počáteční velikost třeba, protože paměti jako je v počítači hodně, takže si myslím, že to asi bude v pohodě, že klidně tady se ta paměť dá jako opětovat. Takže prostě radši to na začátku dělej větší, ať ti to potom jde plynule. Ale to už pak samozřejmě asi záleží na konkrétním stroji, třeba kolik paměti je k dispozici a tak. Každopádně si myslím, že tato číslo by nemusel být úplně špatný s tím polem. Každopádně, jak říkám, hardcore varianta je prostě ušetřit maximum paměti a používat ty zpětný pointery z těch vteřin. Takže tak. Nějaký další dotazy k meržování? Dobrý, tak to vypadá dobře. Tak jestli jsme zvládli delete win, tak už jsme skoro na konci, to už nás bývá jenom ten delete, který je dost podobný jako ten delete win. Tak já si tady asi dovolím mazat invert a merge. A napíšem si tady delete. Tak ono je to mazání, jak to mazání, ono to má i oboje stejnou složitost, takže ono to vlastně bude takový dost podobný. Karle, Čau. to jsem někde viděl. To už si někdy viděl, jo. No, tak to seš dobrý. No, takže delete. Delete teda mažeme na základě toho, do té metody delete nám nesmí přijít hodnota, nesmí přijít to malé, už jsem to umazal, ale jak každý program má tu hodnotu, tak podle hodnoty se mazat nedá. Do metody delete nám musí, no void teda asi ne, ale nevím jaký, to asi záleží, co tam bude. Tam musí přijít pointer na ten prvek, protože jak vám přijde hodnota, tak byste ho museli v té haldě začít hledat a prostě halda je obrázka na všechno, kromě testu existence nějakého prvku. To bude lineární a jestli vůbec. Takže maže se na základě pointeru. A jak se maže na základě pointeru? Tak já si tady zase nakreslím tamhle naší dobře známou haldu. 3, 2, 4, 3, 4. No, takže
dostanu pointer, řekněme třeba tady na ten prvek a dostanu za úkol ho smazat. Tak co já musím udělat, že z tady tohohle toho podstromu, ten prvek, na který jsem dostal pointer, bude mít nový kořen toho podstromu. Tak z tohoto podstromu já musím udělat novou pairing heapu a z toho zbytku taky udělat pairing heapu. No tak ono je to takový docela jednoduchý. Ono tady v tomhle případě stačí udělat tohleto. Ono je to takhle jednoduchý teda vždycky, akorát možná pak nakreslit ten příklad s těma pointerama, tam toho přehazování možná bude trochu víc. Každopádně první krok, co musím udělat z toho prvku, na který jsem dostal ten pointer, musím udělat kořen pairing heapy. V momentě, kdy tohleto udělám, tak už je to tak asi takový docela intuitivní. Potom ho stačí normálně delete minem ho stačí odstranit, ten algoritmus už známe, tak já si ho dovolím jenom takhle škrtnout. Což znamená, že teda výsledek delete minu v tomhle případě bude halba, která bude vypadat takhle. No a poslední krok, který musíme udělat, je už asi taky intuitivní, musíme udělat tohle. Což znamená, když tady teda ten merge provedu, tak tady bude 1, 2, 4, protože tato jednička je menší než tato trojka. No a tady tohle to zase připojím jako nejlevější podstrom. Takže z toho budu mít něco takového. No a když se tady podívám na to, s čím jsem takhle tady začínal původně, no tak je to vlastně ta halda, kde akorát chybí tato trojka. Takže je to vlastně přesně to, co jsem chtěl. Když to ještě ukážu s těma pointerama, jak se to maže, to možná bude trochu složitější. No, nebude to složitější, každopádně asi bude názornější. Tak já tady si dovolím něco umazat. A když tady nakreslím teda třeba zeleně, to tady moc nemáme. Když nakreslím zase tu haldu a tentokrát s pointerama, tak to bude 1, 3, 2, 4, 3, 4. Dovolím si tam teda nakreslit ty pointery, které ukazují nahoru. Tak tady bude teda dítě, no já možná budu kreslit pak různě a barevně. Pointer bude tady, další child pointer bude tady. Ostatní child pointery budou 0, tak je tam ani nebudu kreslit. Teďka třeba modře udělám ty left pointery, to znamená na první child bude vždycky left takhle půjde left, takhle půjde left a takhle půjde left. No a ještě tady mám další barvičku, tak to bylo zase right pointery, tak right pointer půjde tady, tady a tady. Takže teďka implementačně, když dostanu za úkol tady smazat tu trojku, tak co musím udělat? Tak musím tady tenhle left pointer musím přehodit sem, protože tohle teďka bude nový nejlevější potomek. Stejně tak nejlevější potomek tohle bude rodič. Nejlevější potomek to je obráceně, to je tenhle, takže tenhle child pointer bude odsud sem. Takhle. Tady bude nový child pointer. No, tím jsem vlastně zařídil, že tady jsem takhle už skoro osamostatnil tenhle podstrom, ještě teda udělám to, že tady tenhle right pointer, tak ten dám do háje, ten už to nic nebude potřeba. Takže ho nastavím nahoru. A teďka ještě co tady máme, tak left pointer taky tenhle nepotřebujeme. A tenhle child pointer už ukazuje jenom, tak já ho taky odmažu. Stejně tak tenhle ten. No a teďka vlastně, když se na to podíváme, tak už máme teďka tady, co se těch pointerů týče, tak máme dvě validní pairing heapy. Jedna je takhle tady, tam možná teď je docela začmáraný a není to vidět, každopádně jedna je takhle tady, druhá je takhle tady. Doufám, že jsem tam teda žádný pointer nikde nezbudal. Vypadá to, že asi ne, nebo to aspoň teď nevidím. No a v momentě, kdy máme tohle, tak už teďka se tady může pustit do toho delete menu, který jsem tady umazal, ten už umíme, a potom do merge, který už taky umíme. No, tak jo, tak tím jsme teda udělali už i ten delete. Má někdo nějaký dotazy? Nikdo nic, tak to vypadá docela dobře. Tak tolik asi teda pairing heapy. Napadá ještě někoho něco, co bychom měli probrat z té pairing heapy? Něco, co by vás třeba zajímalo, jak tam funguje? Jestli nikdo nic, tak já vám teda asi poděkuju za pozornost a přeju hodně štěstí, ať se vám tady líbí.